Krásný den všem u televizních obrazovek. Právě teď začíná magazín města Uherské Hradiště, kde sobota patřila už stému výročí založení základní školy UNESCO. Krásná historická budova dostala k významnému jubileu novou fasádu a její průčelí navíc zdobí i symbolicky vysazená lípa. Na přelomu let 1912 a 1913 začala v Uherském Hradišti fungovat první česká škola obecná a měšťanská. Za tímto účelem vznikla také zbrusunová budova ve stylu geometrické moderny, kterou navrhl pražský architekt Ladislav Skřivánek. Dnes tuto vzdělávací instituci známe jako základní školu UNESCO, která právě o víkendu oslavila už 100 let svého působení. Slavnostní den začal oficiálním přijetím v obřadní síni radnice, kde se sešli zástupci školy, města, krajského úřadu i ministerstva školství. Během přijetí nesmí nikdy chybět krátká řeč starosty, zápis do pamětní knihy ani slavnostní přípitek. Přistupujeme k našim oslavám s velkou pokorou, protože když si uvědomíme, kolik generací učitelů a žáků těmi zdmi prošlo, tak je to obrovská jakoby pro nás závazek, abychom i do budoucna poskytovali kvalitní vzdělání a nejenom vzdělání, ale i tu výchovu a hlavně, aby do té naší školy chodili děti do budoucna rádi. Přímo z radnice vyrazila delegace na prohlídku školní budovy, která byla během dopoledne otevřena široké veřejnosti. Možnosti podívat se zase po letech na svou bývalou základku využili stovky zájemců. Ti měli k dispozici nejen samotné prostory, ale také celou řadu zajímavostí nebo historických fotografií. Po obědě pak přišla řada na symbolické vysazení lípy přímo před budovou školy. Jenomže to je strom státnosti, ale taky to bude symbol toho, že školství a vzdělanosti tady v Uherském Hradišti dáváme jakousi prioritu, že to chceme nějakým způsobem taky dát najevo a to bude ta lípa, pod kterou až se trošku rozkošatí, jak máme těch líp tady v Uherském Hradišti víc, tak si všichni mohou potom říct, aha, tak to zasazoval někdo, komu ta vzdělanost v Uherském Hradišti nebyla lhostejná. Starosta Tichavský patří ke zdejším absolventům, stejně jako například Dana Zátopková nebo bývalý premiér Petr Nečas. V tomto seznamu ale figuruje také místostarosta Stanislav Blaha. Mám samozřejmě s touto školou spojeno spoustu vzpomínek. Na ty špatné se zapomíná, takže momentálně mám v hlavě jenom ty pozitivní věci, které jsem na této škole zažil. Myslím si, že byla dobrým základem mých dalších studií. Závěr slavnostního dne patřil školní akademii, kde byl mimo jiné prezentován i krátký film o fungování školy. Největší kus práce ale odvedly děti, které program poctivě trénovali několik měsíců. Předvedli se tak v tanci, zpěvu i vlastních originálních veršících. Moje prababička a prateta mají 90 let. Tenkrát byl zcela jiný svět. Dnes máme mobil, počítač a tablet. Kdo pak ví, co bude za 100 let? Základní škola UNESCO prošla v posledních týdnech radikální omlazovací kůrou, která zařadila budovu mezi nejvýstavnější objekty města. A radnice plánuje další investice, a to jak do budovy samotné, tak do jejího nejbližšího okolí. Ještě do konce roku je možné nominovat ty, kteří si zaslouží cenu města. Posílat návrhy může také široká veřejnost. 31. prosince 2013 vyprší lhůta, ve které lze ještě podávat nominace osobností, které si zaslouží cenu města Uherské Hradiště. Návrhy radnice přijímá od odborníků, ale i široké veřejnosti. Pokud tedy víte o někom, kdo by byl podobného ocenění hoden, stačí na něj upozornit odbor kanceláře starosty. Nominace by ovšem měla obsahovat 3 základní údaje. To psal musí jméno, příjmení, bydliště, může to být jednak fyzická osoba a jednak potom, když je to právnická osoba, tak název a sídlo. No a co je důležité, taky je nutné uvést v té žádosti o udělení ceny, přesně za co by měla být cena udělena. O laureátech ceny města rozhoduje speciální komise. Samotná cena pak bývá slavnostně předána v jarních měsících. Posledním oceněným byl za celoživotní interpretaci a udržování lidových písní pan František Hamada. Nemusí být udělena cena města někdy v některém roce. Se nám to také stalo. Někdy jsme dokonce udělili 3 ceny, ale většinou to bývá 1 cena. Cena města nebyla od roku 1997 udělena celkem 3krát, přičemž v roce 2010 právě proto, že se na radnici neobjevila žádná nominace.
Moravské zemské muzeum v Brně otevřelo v Uherském Hradišti Centrum slovanské archeologie. Nová instituce našla zázemí v budově, kterou dřív využívali celníci. Opuštěnou budovu hned u řeky Moravy v Uherském Hradišti, kterou v minulosti využívali celníci, získalo bezúplatně převodem od ministerstva vnitra Moravské zemské muzeum v Brně. To prázdné prostory využilo k realizaci takzvaného Centra slovanské archeologie, které bude sloužit odborným pracovníkům muzea i zájemcům o historii. Archeologové Moravského zemského muzea ostatně působí v regionu už od první poloviny 20. století. Všechny ty výzkumy, které na Slovácku realizují naši pracovníci, jsou zde jakýmsi způsobem zastřešovány a máme tady také výstavní prostor, kde chceme představovat zájemcům ty nejnovější vlastně naše nálezy, a to podle hesla, že jaksi v tom místě, kde se ty objevy nebo nálezy konají, by měly být také prezentovány. Kromě, já nevím, třeba té mojí pracovny nebo pracovní kolegy, tady budou určitě depozitáři, jakože už tu některé místnosti jsou zaplněny tím archeologickým materiálem, který už plní formu depozitáře. Máme tu asi 1500 krabic takových našich uniformních s těmi nálezy. Já předpokládám, že tu určitě bude místo pro keramickou laboratoř, to znamená pro takovéto klasické mytí z těch střepů, vysoušení, jejich restaurace, pokoušení o sestavení třeba celých těch nádob. Plánuje také specializované pracoviště kovů, včetně jejich základní konzervace. Díky třem patrům tady bude možné poskytnout odborníkům zázemí i na krátký studijní pobyt a podkrovní místnost je možné využít k pořádání přednášek pro veřejnost nebo třeba odborných seminářů. Při zájmu vlastně milovníků historie jsme připraveni od pondělí do pátku, bude-li to dostatečně dopředu, tak i v jiných termínech vlastně tento objekt zpřístupňovat. Jinými slovy, nebude to tak, že bychom otvírali určitý den od do, bude to tak, že naši pracovníci, kteří jsou zde 12 měsíců v roce přístupní a přítomní a pracují, budou nachystáni v případě zájmu otevřít tady ty prostory, nabídnout odborný komentář. Aktuálně byla v novém centru zahájena výstava věnovaná opět cyrilometodějskému výročí. Na ní nechybí ani velkomoravské exponáty nebo informace o počátcích kristianizace. Vůbec to není téma, bychom řekli, zastaralé, protože toto, to znamená ten konec listopadu, začátek prosince, to je ta doba, kdy oni opravdu přišli. Oni nepřišli v červenci, jak my to máme zakořeněno, protože slavíme to jejich jakože výročí. Oni přišli opravdu přišli v této době. Návštěvníci si tady mohou prohlédnout i poslední významný nález stříbrných náušnic, které byly spolu s kostmi vybagrovány jen před několika málo dny ve Starém Městě. Díky kosterním ostatkům a pozornosti dělníků byly na místě archeologové včas. O víkendu se uskutečnil další ročník benefiční módní přehlídky Hvězdy a móda. Výtěžek akce směřoval opět na pomoc dennímu stacionáři uhersko-hradišské diakonie. V sobotu se v Kunovickém panském dvoře sešli příznivci módních trendů, dobré zábavy i uhersko-hradišské diakonie. Přilákal je sem program už čtvrtého ročníku akce nazvané Hvězdy a móda, který z místních osobností rozličných profesí udělá na jeden večer modely a modelky. Vstupné z neobvyklé akce pak směřuje na pomoc denního stacionáře diakonie, který pečuje o lidi s těžkými a kombinovanými vadami i pro poradnu rané péče. Snažíme se zachovat takové ty principy klasické módní přehlídky, ale vždycky jsme tak jako razili, že by tam mělo být i místo pro nějaký humor, nadsázku a legraci. Večerem provázel kouzelník Jirka Hadaš a na předváděcím mole se v pestrobarevných modelech předvedla například fotbalistka první FC Slovácko Zdenka Skupinová, která nechyběla snad na žádném z uplynulých ročníků. Stejně tak i místo starosta Uherského Hradiště Stanislav Blaha nebo zpěvák Svatého pluku Honza Slováček. Role modelů ale vyzkoušeli také moderátoři z Línských rádií nebo tanečnice Rokasa Martina Gaťáková. Nikdy nechybí ani profesionální modelka, kterou byla tentokrát druhá vícemistr České republiky za rok 2009, Hana Věrná. Nejzářivější hvězdou pak byla herečka Eva Josefíková, která pochází z nedalekého Vlčnova a která zná činnost diakonie velmi dobře. Když ještě sídlili ve Staré Tenici, tak já jsem tam chodila právě do dramaťáku, takže vlastně jsme byli patro nad nima a
hlavně já a moje kamarádka z Gimplu jsme asi v našich 14 letech byly vyhlášené jako nejlepší sběratelky právě pro hradišťskou diakonii, kdy jsme chodili po Tesku s kasičkou a oslovovali jsme lidi, takže jsme vybrali nejvíc peněz, takže já vlastně jsem jim pomohla, myslím si, že víc než pomalu dneska, ještě když mi bylo 14 let. Mně to přijde jako moc dobrý nápad, vlastně spojit příjemnou kulturní akci s dobrou věcí, že tak to má být a mohlo by těch akcí být třeba ještě víc. V letošním roce se díky benefiční módní přehlídce podařilo vydělat na provoz denního stacionáře Diakonie 12 000 korun. Tím ale snaha získat finance pro dobrou věc nekončí. Už na 12. prosince totiž denní stacionář plánuje vánoční bazárek hraček i knížek. Tak kdo by chtěl nakoupit nějaký dáreček a zároveň přispět, ať neváhá a přijde. Magazín města Uherské Hradiště je dnes u konce. Další premiéru vám přineseme v pátek. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou.